Austin Detonátor vyrábí až 45 milionů rozbušek ročně, které jsou exportovány do celého světa. Ahoj, jsem rozbuška Shockstar a právě jsem se narodila na Vsetíně v Jasenicích 712. No, narodila. Ono to bylo trošku složitější. Nejdříve mi na objektu 15 vytvarovali štíhlé tělíčko. Na záda mi natiskli označení, kdo jsem a že si na mě máte dát pozor. Pak mě na laboracích naplnili necelým gramem trhaviny a dalšími komponenty. Pak mě odvezli na objekt 233, kde mi přidali těsnění a šoktubu. Tam jsem se dozvěděla, jak se vlastně jmenuju a kam pojedu. Řekli, že pojedu někam do lomu v Česku a tak mě pořádně zabalili. Nedalo se tam moc dýchat, vysáli mi skoro všechen vzduch. Na ruční sestavě NAMLA se zkompletuje špičkově až 13 000 rozbušek denně. Austin Detonátor disponuje 4 automatickými sestavami NELA, které dohromady zvládnou vyrobit přes 30 000 rozbušek denně. Jela jsem s ostatními jen malý kousek do expedičního skladu v Austin Detonátor a na druhý den mě kamion odvezl do velkého skladu v Manerově. Tam jsem pár dní čekala na odvoz do lomu, kde si mě převzal střelmistr. Nejdříve mě odnesli k vrtu na ploše od střelu. Pak vzal střelmistr počinovou náložku, udělal do ní díru adjustačním kolíkem a zasunul mě do náložky. Potom mě spustil až na dno vrtu a tam jsem jako spodní počin čekala. Následně mě zasypali sypkou trhavinou typu ANFO. Ještě ke mně přidali kolegyni, které spolu s náložkou říkali horní počin. Po nabití vrtu trhavinou je proces ukončen nasypáním ucpávky, většinou jde o kamennou drť. Tady musí obsluha dát pozor, aby nedošlo k přeseknutí detonační trubičky. Po nabití všech vrtů se přistupuje k zapojení roznětné sítě pomocí surfových rozbušek. Nejlepší praxí je zapojení rozbušek krok za krokem a provést zapojení konektoru na první polohu. Tuto činnost může provádět i pomocník za dozoru střelmistra. Jakmile jsou všechny vrty zapojeny, střelmistr znovu kontroluje zapojení a je dobrou praxí, že surf zamkne na druhou polohu. Tímto způsobem má potvrzeno, které rozbušky zkontroloval. Toto je jediný způsob kontroly zapojení. Po nezbytných procedurách, jako je vyklizení ohroženého území, stanovených signálech houkáním, dochází k odpalu. To čekání bylo dost dlouhé, ale teď už můžu ukázat, co dovedu. To byla šlupa. Myslím, že se mnou byli všichni spokojení. Po uplynutí čekací doby je prostor uvolněn a pracoviště předáno k těžbě rozpojené horniny. Zhlédli jste celou proceduru mého života jako neelektrické rozbušky. Samozřejmě v Austin Detonátor vyrábíme i jiné druhy, například elektrické. Tyto rozbušky mají možnost kontroly roznětné sítě, ale jsou citlivé na zdroj vnější energie. Jejich zapojení je realizováno různým způsobem. Určitě jste se setkali se spojením dvou vodičů běžným způsobem, twistováním, čili skrutem. Možná ale neznáte způsob zapojení přes VA konektor, se kterým rozbušku sestavujeme. VA konektor je velmi oblíbený ve Skandinávii, kdy i v rukavicích spojíte bez problému dva vodiče. Spojení spolu s izolací musí odolat i náročným podmínkám pod matracemi. Jedna matrace váží přes 1 tunu a na zapojené síti jich leží několik. Trhací práce jsou časté v zástavbě, například i v areálu nemocnice. Budoucnost Austinu však spojujeme s rozvojem a výrobou elektronik. Získali jsme kapacity na výrobu elektronických rozbušek na objektu 58.
Současná instalovaná kapacita je 2 miliony rozbušek E-Star ročně s plánem dalšího navýšení. Výroba laborek je prakticky stejná jako pro ostatní rozbušky. Ale moje elektronické kamarádky mají odlišnosti při sestavě a hlavně pak při použití v poli. Zpoždění elektronické rozbušky není, na rozdíl od elektrik a neelektrik, tvořeno pyrotechnickou složí, ale je programovatelné pomocí elektronického čipu. Možná jste někdy slyšeli podivná slova jako E-Star Tunnel, HD, Busline či Logger. Řekneme vám, co znamenají. Logger je zařízení pro programování a ověřování rozbušky přes konektor nebo bezdotykově načtením RFID štítku rozbušky. Má zabudovaný tester na odhalení poškozených vodičů. E-Star Remote Blaster je roznětnice umožňující ověření rozbušek, jejich nabití a odpal. E-Star Tunnel je vyvinut pro snadné a rychlé zapojení v tunelech, má méně robustní konektory i vodiče za účelem snížení plastů v rozpojené hornině. Naproti tomu je HD verze vyvinuta pro drsné podmínky, například pod matracemi. Vyznačuje se robustními vodiči se silnou izolací. Další termín Busline představuje průběžné vedení, na které se zapojují konektory rozbušek. Jiným typem zapojení je daisy chaining, kdy jsou rozbušky zapojeny jedna za druhou. Celý proces použití elektroniky je složitá záležitost, ale my to střelcům umíme nejen vysvětlit a naučit je s tím pracovat, ale i poradit jim, jak trhací práce optimalizovat. Odstřelená hornina je dopravována na místo dalšího zpracování, od stavby silnic, železnic, až po výrobu cementu, vápna, kovových výrobků a dalších produktů, bez kterých bychom se nedokázali obejít. Uvědomili jste si někdy, že všechny věci, co denně používáte, jsou tady jen a jen díky kvalitně odvedené práci rozbušek? Děkujeme celé rodině Austinu, že jsme jeden tým, který zvládá složitou výrobu špičkových kvalitních rozbušek, které splňují i náročná ekologická kritéria. Navíc jsou v našich řadách i specialisté, kteří dokáží v rámci celého světa naučit střelmistrovské týmy správnému používání našich rozbušek a doporučit nejlepší způsob provedení trhacích prací. Velké díky vám všem.